ne, už začínám se splnit opravdu svoje sny. Když člověk udělá něco pro druhý, tak u toho cítíme silný pozitivní emoce, ale pouze za předpokladu, že to nedělá kvůli ním. Prohledejte kapsy, kabelky, otočte se ke svému sousedu a dejte mu nějaký dárek. Ta kombinace tady té společnosti, která se sešla, je fakt inspirativní. Já jsem tuhle napsal na Facebook, už mě dávají i do štrůdlu. Líbí se mi, jak to dělá.